Bylo, nebylo. Byl jednou jeden král, který se rád honil po lesích za zvěří. Jednou taky se pustil daleko za jelenem a zabloudil. Byl sám a sám, přišla noc a král byl rád, že našel na mítině chalupu. Zůstával tam uhlíř. Král povídá, jestli by ho chtěl z lesa na cestu vyvést, že mu dobře zaplatí. I rád bych s vámi. Ale tu vidíte, žena se mi právě čeká, nemohu odejít. A kam byste taky v noci? Lehněte si na půdu na seno a ráno vás doprovodím. Brzy potom se narodil uhlířovi synáček. Král ležel na půdě, nemohl usnout. O půlnoci pozoroval dole ve světnici nějaké světlo. Koukne s kulinou ve stropě a tu vidí. Uhlíř spal, žena jeho ležela jako ve mdlobách a podle děťátka stály tři staré babičky, celé bílé, každá měla v ruce svíci rozsvícenou. První povídá. Já tomu chlapci dávám, aby přišel do velikých nebezpečenství. Druhá povídá. A já mu dávám, aby ze všech šťastně vyvázl a byl dlouho živ. A třetí povídá. A já mu dávám za ženu tu dcerušku, co se dnes narodila tomu králi, který tu nahoře na seně leží. Na to babičky svíce zhasly a bylo zase ticho. Byly to sudičky. Král zůstal, jako by mu byl meč do prsou vrazil. Když se rozednilo, začalo dítě plakat. Uhlíř vstal a vidí, že mu žena zatím usnula na věčnost. Och, můj ubohý sirotečku, co si nyní s tebou počnu? Ve dveřích se objevil král. Dej mi to, děťátko, já se o ně postarám, že mu dobře bude. A tobě dám peněz tolik, že do smrti nebudeš muset uhlí pálit. Uhlíř byl tomu rád a král slíbil, že si pro to děťátko pošle. Když přišel do svého zámku, vypravovali mu s radostí velikou, že se mu tu a tu noc narodila krásná dceruška. Byla to právě ta noc, když viděl ty tři sudičky. Král zavolal jednoho svého služebníka. Půjdeš tam a tam do lesa, v chalupě tam uhlíř zůstává, dáš mu tyto peníze a on ti dá malé dítě. To dítě vezmeš a na cestě potom utopíš. Neutopíš-li, budeš sám vodu pít. Služebník šel, vzal děťátko do košíka, hodil je i s košíkem do vody. Dobrou noc, nezvaný zeti, řekl potom král, když mu to služebník pověděl. Král myslel, že se děťátko utopilo, ale neutopilo se. Plulo, až připlulo k chalupě jednoho rybáře. Rybář vidí po řece něco plynout, skočí do lodičky a vytáhl z vody v košíku děťátko. I donesl je své ženě. Vždycky jsi chtěla mít nějakého synáčka a tu ho máš. Přinesla nám ho voda. Žena rybářova byla mu ráda. Říkali mu plaváček, protože jim po vodě připlaval. Jednou v létě se přihodilo, že tudy jel na koni král. Bylo parno i zahnul k rybáři, aby mu dali trochu čerstvé vody. Když mu ji plaváček podal, zarazil se král, hledě na něj. Švarného hocha máš, rybáři, je-li to tvůj syn? Je a není. Právě tomu 20 let. Připlaval po řece v košíku, co maličké děťátko, a vychovali jsme si ho.
Král zbledl jako stěna, viděl, že je to ten, co ho dal utopit. Ale hned se vzpamatoval, skočil z koně a povídá: potřebuju poslat do mého královského zámku a nikoho sebou nemám. Může-li mi ten mládenec tam dojít? Vaše královská milost poroučí a hoch půjde. Král si sedl a napsal své paní králové list. Toho mladíka, kterého ti tuto posílám, dej bez meškání mečem probodnout. Můj to zlý nepřítel. Až se vrátím, ať je vykonáno. Tak má vůle. Pak to psaní složil, zapečetil a přitlačil svůj prsten. Plaváček vydal se hned se psaním na cestu. Chodil z houští do houští, už se začalo stmívat. Tu potká starou babičku. Kam pak, plaváčku, kam pak? Jdu se psaním do královského zámku a zabloudil jsem. Nemohla byste mi, matičko, povědět, kudy na cestu? Dnes už bez toho nedojdeš, je tma. Zůstaň u mne na noc, však nebudeš u cizí. Jsem ti kmotrou. Mládenec si dal říci a sotva byli několik kroků, měli před sebou hezký domek, jako by byl najednou ze země vyrostl. V noci, když hoch usnul, vytáhla mu babička psaní z kapsy a dala mu tam jiné, ve kterém tak bylo napsáno. Toho mladíka, kterého ti tuto posílám, dej bez meškání s naší dcerou oddat. Můj to souzený zeď. Až se vrátím, ať je vykonáno. Tak má vůle. Když paní králová to psaní přečtla, dala hned vystrojit svatbu a obě, paní králová i mladá královna, nemohli se na ženicha dost nahledět, jak se jim líbil. A plaváček byl se svou královskou nevěstou taky spokojen. Po několika dnech přijel domů král, a když viděl, co se stalo, rozzlobil se náramně na svou paní, co to učinila. Vždyť pak si mi sám poručil, aby ho dala s naší dcerou oddat, dřív než se vrátíš. Odpověděla královna a podala mu psaní. Král psaní vzal, prohlíží písmo, pečeť, papír, všecko bylo jeho vlastní. I dal si zavolat zetě a vyptával se, co a jak a kde chodil. Plaváček vypravoval, která šel a v lese zabloudil a že zůstal na noc u své staré kmotry. Král poznal z jeho řeči, že to byla táž osoba, která před 20 lety dceru jeho přisoudila synu Uhlířovu. Myslil a potom povídá. Co se stalo, nedá se změnit. Ale zdarma přece mým zetěm být nemůžeš. Chceš-li mou dceru mít, musíš jí zavěno přinést 3 zlaté vlasy děda vševěda. Myslil si, že se takto svého nemilého zetě nejjistěji zprostí. Plaváček rozloučil se se svou chotí a šel. Šel dlouho a daleko přes hory, doly, přes vody, brody, až přišel k Černému moři. Tu vidí loď a na ní přívozníka. Pozdrav pán Bůh, starý přívozníče. Dejš to pán Bůh, mladý poutníče, kam tudy cestou? K dědu vševědu pro 3 zlaté vlasy. Haha, na takového posla dávno čekám. 20 let už tu převážím a nikdo mne nejde vysvobodit. Slíbíš-li mi, že se děda vševěda zeptáš, kdy budeme roboty konec, převezu tě. Plaváček slíbil a přívozník ho převezl. Potom přišel k nějakému velikému městu, ale bylo sešlé a smutné. Před městem potká stařečka, měl v ruce hůl a sotva lezl. Pozdrav pán Bůh, šedivý dědečku. Dejš to pán Bůh, pěkný mládenečku, kam tudy cestou? K dědu vševědu pro 3 zlaté vlasy. To tě hned musím k našemu panu králi dovést. Když tam přišli, řekl král. Slyším, že jdeš poselstvím k dědu vševědu. Měli jsme tu jabloň, nesla mladící jablka. Když někdo jedno snědl, třeba byl už nad hrobem, omládl zas a byl jako jinoch. Ale od 20 let nenese jabloň už ovoce žádného. Slíbíš-li mi, že se děda vševěda zeptáš, je-li nám jaká pomoc, odměním se tobě královsky. Plaváček slíbil a král ho milostivě propustil. Potom přišel zase k jinému velikému městu, ale bylo z polovice pobořené. Nedaleko města zakopával syn, otce svého zemřelého a slzy mu jako hrachy padaly po tvářích.
Pozdrav pán Bůh, smutný hrobníče. Dejš to pán Bůh, dobrý poutníče. Kam tudy cestou? Jdu k dědu Vševědu pro tři zlaté vlasy. K dědu Vševědu? Náš pan král na takového posla už dávno čeká. Musím tě k němu dovést. Když tam přišli, řekl král: Slyším, že jdeš poselstvím k dědu Vševědu. Měli jsme tu studnici, prýštila z ní živá voda. Když se jí někdo napil, třeba umíral, hned se zas uzdravil. A kdyby byl už mrtev a tou vodou ho pokropili, zase vstal a chodil. Ale teď už od 20 let voda přestala téct. Slíbíš-li mi, že se děda Vševěda zeptáš, je-li nám jaká pomoc, královskou odměnu ti dám. Plaváček slíbil. Potom šel dlouho a daleko černým lesem a uprostřed toho lesa vidí velikou zelenou louku a na ní zlatý zámek. Byl to zámek děda Vševěda. Plaváček vešel do zámku, ale nenašel tam nikoho, než v jednom koutě starou babičku seděla a předla. Vítám tě, plaváčku. Jsem ráda, že tě zas vidím. Byla to jeho kmotra, co byl u ní v lese noclehem, když to psaní nesl. Co pak tě sem přivedlo? Král nechce, abych byl darmo jeho zetěm. I poslal mě pro tři zlaté vlasy děda Vševěda. Děd Vševěd je můj syn. Jasné slunce. Ráno je pacholátkem, v poledne mužem a večer starým dědem. Já ti ty tři vlasy z jeho zlaté hlavy opatřím, ale tak, synáčku, jak tu seš, zůstat nemůžeš. Můj syn je sice dobrá duše, ale když přijde na večer hladový domů, mohlo by se lehko stát, že by tě upekla snědl k večeři. Je tu prázdná káť, přiklopím ji na tě. Plaváček prosil, aby se taky děda Vševěda zeptal na ty tři věci. Zeptám, a dej pozor, co řekne. Najednou strhl se venku vítr a západním oknem do světnice přiletělo slunce. Starý dědeček se zlatou hlavou. Čuchy, čuchy, člověčinu, někoho tu, matko, máš. Hvězdo denní, koho pak bych tu mohla mít, abys ty ho neviděl? Stařeček neřekl na to nic a sedl k večeři. Po večeři položil svou zlatou hlavu babičce na klín a počal dřímat. Když babička viděla, že usnul, vytrhla mu jeden zlatý vlas a hodila na zem. Zazvonil jako struna. Co mi chceš, matko? Nic, synáčku, nic. Dřímala jsem a měla jsem divný sen. A co se ti zdálo? Zdálo se mi o jednom městě. Měli tam pramen živé vody, ale teď od 20 let voda přestala téct. Je-li jaká pomoc, aby zastekla? Snadná pomoc. V té studnici na prameně žába sedí, nedá vodě téct. Ať žábu zabijí a studnici vyčistí, poteče voda zas jako prve. Když stařeček potom zase usnul, vytrhla mu babička druhý zlatý vlas. Což zase máš, matko? Nic, synáčku, nic. Dřímala jsem a zdálo se mi o jednom městě. Měli tam jabloň, nesla mladící jablka, ale teď od 20 let nenese jabloň ovoce žádného. Je-li jaká pomoc? Snadná pomoc. Pod jabloní leží had, užírá jí síly. Ať hada zabijí a jabloň přesadí. Potom stařeček brzy zase usnul a babička mu vytrhla třetí zlatý vlas.
což mne, matko, spát nenecháš? Lež, synáčku, lež. Ale přišla na mě dřímota a měla jsem zas podivný sen. Zdálo se mi o přívozníkovi na Černém moři. 20 let už tam převáží a nikdo ho nejde vysvobodit. Kdy bude robot jeho konec? Hloupé matky to syn. Ať dá jinému veslo do ruky a sám vyskočí na břeh. Bude ten zas přívozníkem. Ale teď už mi dej pokoj. Musím časně ráno vstát a jít slzy sušit, co králva dcera každou noc vypláče pro svého muže, syna Uhlířova, kterého král poslal pro mé 3 zlaté vlasy. Kránu strhl se zase venku vítr a na klíně své staré matičky probudilo se místo stařečka krásné zlatovlasé dítě, boží slunéčko, dalo matce s Bohem a vyletělo ven. Babička odklopila káť a řekla plaváčkovi: tuhle máš ty 3 zlaté vlasy, jdi s pánem Bohem, už mne víc neuhlídáš. Plaváček babičce poděkoval a šel. Když přišel do toho prvního města, ptal se ho král, jakou jim nese novinu. Dobrou. Dejte studnici vyčistit a žábu, co na prameni sedí, zabijte a poteče vám voda zas, jako kdy prve. Král to dal hned udělat a když viděl, že se voda prýští plným pramenem, daroval plaváčkovi 12 koní, bílých jako labutě a na ně tolik zlata a stříbra a drahého kamení, co mohli unést. Když přišel do toho druhého města, ptal se ho zase král, jakou jim nese novinu. Dobrou, dejte jabloň vykopat, najdete pod kořeny hada, toho zabijte. Potom jabloň zase vsaďte a ponese vám ovoce jako kdy prve. Král to dal hned udělat a jabloň za noc oděla se květem. Král měl velikou radost a daroval plaváčkovi 12 koní vraných jako havrani a na ně tolik bohatství, co mohli unést. Plaváček jel potom dál. A když byl u Černého moře, ptal se ho přívozník, zdali se dověděl, kdy bude vysvobozen. Dověděl, ale dřív mě převez, pak ti povím. Přívozník se sice vzpouzel, ale když viděl, že není jiné pomoci, převezl ho přec i s jeho 24 koňmi. Až zas budeš někoho převážet, dej mu veslo do ruky a vyskoč na břeh a bude ten místo tebe přívozníkem. Král ani svým očím nevěřil, když mu plaváček ty 3 zlaté vlasy děda vševěda přinesl. A kde z těch pěkných koní a toho velikého bohatství nabil? Vysloužil jsem si to, řekl plaváček. A vypravoval, která k tomu králi dopomohl zas ke mladícím jablkám, co ze starých lidí dělají mladé, a tomu králi k živé vodě, co z nemocných dělá zdravé a z mrtvých živé. Mladící jablka, živá voda, kdybych jedno snědl, omládl bych, a kdybych i zemřel, tou vodou bych zas ožil. Bez meškání vydal se na cestu pro mladící jablka a pro živou vodu, a potud se ještě nevrátil. A tak se stal Uhlířův syn zetěm královým, jak sudička usoudila. A král snad ještě pořád tam převáží přes Černé moře.